Ve čtvrtek večer proběhlo v Rychnově nad Kněžnou ve zdejším Pelclově divadle slavnostní zahájení 49. ročníku mezinárodních žákovských závodů ve slalomu a obřím slalomu Ski Interkritérium, které se o víkendu jede v nedalekých Hříčkách v Orlických horách. Organizátorům závodu se letos podařilo pokořit dlouholetý rekord v počtu zúčastněných zemí. My máme velikou radost, že se do Hříček přihlásilo na závody rekordní počet 21 zemí, z toho 4 nové, celkem takové země, které bychom to nečekali. Je to Argentina, Irsko, Island a Libanon. Ski Interkritérium patří mezi 10 závodů pořádaných pod hlavičkou Mezinárodní lyžařské federace FIS, které se jedou v Evropě a v Kanadě. Mimo Česka má nejpočetnější výpravu Polsko a Slovinsko. Členy národních týmů ze zemí netypických pro alpské lyžování je možné spočítat na prstech jedné ruky. My jsme sem přijeli ze Skotska, ale reprezentujeme Velkou Británii. Dobře, kde u vás trénujete? Ve Skotsku přece nejsou příliš vysoké kopce, třeba takové, jako jsou v Čechách. My ve Velké Británii máme 5 lyžařských rezortů, především ve Skotsku, ale často trénujeme také v Evropě, především ve Francii a v Rakousku. Já se jmenuji Manuel a jsem z Argentiny, z jihu země. U nás trénuje spousta týmů, jako třeba z Francie, Slovinska, Maďarska, Kanady nebo Itálie. Mnoho týmů, ale oni jsou na tom mnohem lépe. A my s lyžama teprve začínáme. Podle pořadatelů panují v lyžařském areálu v Hříčkách výborné sněhové podmínky. Vypadá to na krásné počasí a na krásné závody. Diváci České televize mohou půlhodinový sestřih ze Ski Interkritéria zhlédnout v pondělí 31. ledna ve 14.45 na Čtyřce. Pro Českou televizi Martin Dufek a David Langer, Orlické hory.